Ale ty jsi doma? Ne. Tak tady běhají nějaký pičusové. Ne, nám tam nemají co sebrat. No je otevřená gejta, vole. Jako, jo, Elžika Demeterová píše. Nikol, seneš si tu. Do globálu, ty jo, znáš? Vidím, ne. Já mám zrovna hovno hápka, vole. No, je jich tady víc, Ani. Je jich tady víc, vole. Kde jsou, vzadu nebo vevnitř? U pole, na poli. Pozor, kočí do tebe. Jeď. Jo, v klidu. Se ten píču se chce rozjet, vole. Prdele, teď zrovna. Já jsem přetíženej, že jo, vole. The f, vole. Hezký. Jsi mrtvej? Ne, nejsem, že jo. Ale jsem přetíženej, vole. Hlavně nemám zbraně, vole. A ty vole, zrovna do píči jsem... Jak jsi na tom? Pohodě. Jsem v bezvědomí.